Věděli jste, že ministerstvo dopravy se chystá zničit kanion Labe s nádhernou scenérií pískovcových skal? A věděli jste, že zároveň chce zabetonovat poslední úsek volně tekoucí řeky ve střední Evropě? Kdo chce betonovat Labe? Kolik nás to už stálo peněz a kdo se na tom napakoval? Dozvíte se v dnešním videu. Dejte odběr celého kanálu a dívejte se až do konce. Naší největší řekou je Labe, která na našem území měří 370 km a rozloha jeho povodí je téměř 50 000 km čtverečních. To je víc než polovina rozlohy celé České republiky. Průměrně protéká Labem na hranicích s Německem 308 metrů krychlových vody za sekundu. Z České republiky dále teče Labe volně bez jakékoliv umělé překážky v podobě jezu nebo zdymadel, dalších více než 700 km napříč celým Německem, až do Hamburku, kde se vlévá do Severního moře. A právě velikost Labe a propojení s přístavem Hamburku je to, co láká politiky a na ně napojené firmy a betonářskou lobby. Ministerstvo dopravy totiž od poloviny 90. let připravuje stavbu jezu u Děčína, který by přehradil dosud volně tekoucí řeku a z Labe by zde udělal stojící stoku. Plánovaný jez má přehradit řeku v místě Prostřední Žleb, zhruba kilometr pod městem Děčín směrem ke státní hranici. Stavbou jezu má dojít ke zvednutí hladiny Labe v délce 10 km od Děčína až k obci Nebočady. Důvod pro stavbu jezu, který ministerstvo dopravy desítky let uvádí, je splavnění této části Labe pro velké nákladní lodě. Výstavba jezu má podle posledních odhadů stát 7,3 miliardy korun, a to jenom za samotný jez. To jsou tedy základní fakta, a teď si řekneme, proč je to celý nesmysl a kdo se na tom chce napakovat. Za prvé, stavba jezu by zničila unikátní přírodní štěrkopískové náplavy, které se nachází na obou březích Labe. Jde o unikátní štěrkopískové lavice, které zde vznikly před mnoha tisíci lety. Díky kolísání hladiny během roku dochází k jejich střídavému zaplavování a obnažování. A právě tohle střídání hladiny umožňuje vznik a život unikátního ekosystému chráněných rostlin a živočichů. Tyto štěrkopískové náplavy, někdy se jim také říká bahnité říční náplavy, se nachází v chráněné krajinné oblasti Labské pískovce a v chráněné krajinné oblasti České středohoří. Zároveň jsou také součástí evropsky významných lokalit Natura 2000. To je seznam jedinečných chráněných přírodních území v členských státech Evropské unie. Jejich ochrana usiluje o zachování alespoň těch nejdůležitějších částí naší a evropské přírody. Kromě našeho práva je tedy chrání i evropské právo. Území kanionu Labe jsme navrhli do seznamu Natura 2000 my sami, už před více než 20 lety. Nejde tedy o žádný diktát Evropské unie, ale čistě o naše vlastní rozhodnutí chránit toto naprosto unikátní území. Na štěrkopískových náplavách se nachází kriticky ohrožená rostlina drobnokvět pobřežní. Tato rostlina se na našem území vyskytuje již pouze na tomto místě, všude jinde už jsme ji totiž zahubili. Ke svému přežití potřebuje přírodní stanoviště s kolísáním vodní hladiny, která zajistí jeho dlouhodobé přežití. Drobnokvět pobřežní se přitom v minulosti nacházel podél celého toku Labe, jenže kanalizováním koryta řeky došlo ke zničení jeho přirozených stanovišť. Kromě drobnokvětu zde žije celá řada zvláště chráněných druhů rostlin a živočichů. V neposlední řadě jde o klíčové místo pro migraci lososa obecného a úhoře říčního. Jak už jsme si řekli, Labe od zdymadel na Střekově v Ústí nad Labem volně plyne až do Severního moře, odkud k nám migruje právě losos obecný a úhoř říční. Věděli jste, že od 60. let poklesla populace úhoře říčního v našich řekách o 99%? Hlavní příčinou poklesu populace úhoře u nás jsou přehrady, vodní elektrárny a právě jezy. Mimochodem, vodní elektrárna má být i součástí jezu v Děčíně. Jak možná víte, úhoři během svého života migrují do Sargasového moře, kde se rozmnožují a pak se vrací zpět proti proudu řek. A právě tady naráží na překážky v podobě jezů, přehrad a vodních elektráren. Úhoř totiž během migrace vyhledává vždy nejsilnější proud. A tak i když se na jezech postupně budují rybí přechody, končí vždy část úhořů na opatkách turbín. Za úspěch se podle našich vědců považuje, když vodní elektrárna na jednom jezu zabije pouze 10% migrujících ryb. Úhoři, kteří turbínou proplují, utrpí navíc často zranění. A tohle vše se s každou další turbínou sčítá. Pokud by se úhoři dnes uměle nevysazovali do našich řek, nebylo by jich u nás už ani to poslední zbývající procento. Stejně dopadají i lososy. Protože situace úhoře je opravdu kritická, přišla Evropská unie už v roce 2007 s nařízením, které požaduje po státech odstraňování příčných překážek z evropských řek. A co na to Česko? Chceme další jezy. Jez má také negativní dopady na samotný život v řece. Nad jezem dochází ke ztrátě proudění vody a vzniká zde těšina, kde se usazuje sediment, který pokryje celé dno. Živočichové, kteří potřebují pro své rozmnožování naopak kamenité dno, tak přicházejí o místo k životu. Tím dochází ke změně společenstva ryb, vodních živočichů a rostlin a dojde k úplné změně rybího pásma, jako znají například rybáři. Zároveň se na dně začnou rozkládat organické látky, které do řeky padají z okolní přírody a tím vznikají pro ryby toxické plyny. Změní se pH vody a voda se také začne více prohřívat. Ucpávání dna nad jezem sedimenty, nebo lépe řečeno bahnem, má ještě naprosto zásadní negativní vliv i na podzemní vodu a vůbec na celkový objem vody v řece.
Pod každou řekou, totiž v sedimentových vrstvách písku a štěrků, proudí srovnatelné, anebo často ještě větší množství vody, než které vidíme na povrchu v korytu samotné řeky. Jde o tzv. Hyporeál, který se nachází pod samotnou řekou a často je ještě mnohem širší než samotná řeka. Skrze něj dochází k napojení řeky na podzemní vodu, kterou může doplňovat, anebo také z ní může řeka vodu čerpat. Pokud tedy na řece postavíme jez, který zanese dno bahnem, tak tuto naprosto klíčovou funkci, kterou nám řeky přinášejí, zásadně poškodíme. V okolí řeky nad jezem proto může často docházet k extrémnímu suchu i v bezprostřední blízkosti řeky, což se projevuje například usycháním stromů. Tohle všechno, co jsem vám teď popsal, jsou vědecky známá fakta. To, že jsou jezy a přehrady obrovským problémem pro život v řekách, migraci ryb a udržení vody v krajině, si uvědomují i v zahraničí. V Evropě se proto před pár lety začaly jezy a přehrady na řekách bourat a řekám se vrací jejich přirozená podoba. Jen za rok 2022 se v 16 zemích Evropy odstranilo řek 325 bariér. Celkem se podařilo odstranit v Evropě už více než 6 000 překážek v podobě přehrad, jezů anebo propustí. Tady je můžete všechny vidět na mapě. Jestli si myslíte, že se nás to netýká, tak vás vyvedu z omylu. Podle údajů Ministerstva životního prostředí u nás máme 21 000 km narovnaných potoků a řek do regulovaných betonových koryt. Takže jestli chceme vrátit život do našich řek, udržet vodu v krajině a ještě si nezrušit stav naší podzemní vody, na další jezy musíme prostě zapomenout. A jak je to vlastně s nákladní dopravou na Labi? Stavba jednoho jezu splavní Labe nepomůže. Poslední z demada na Labi jsou dnes na Střekově v Ústí nad Labem, to je přesně tady. Z tohoto místa Labe teče volně bez jakékoliv překážky až do Severního moře. Jez u Děčína by zvedl hladinu pouze v tomto úseku, takže zbylá část Labe až po zdymadla v Ústí nad Labem by se nezměnila. Proto po celou dobu ministerstvo dopravy ve skutečnosti plánuje ještě další jez, tentokrát u obce Březno. No a jak je u nás zvykem, jde na to salámovou metodou. Nejdříve chce prostě jeden jez, aby pak přišel s druhým. Jez u Března se ještě před 10 lety připravoval zároveň, ale teď o něm ministerstvo dopravy raději mlčí. I kdyby se ovšem postavili oba dva jezy, bude problém s loupkou Labe nadále pod jezem Děčíně až po státní hranici v Hřensku. No a teď to nejzábavnější. Němci na svém úseku Labe žádný jez ani zvyšování hladiny na zbývajících více než 70 km neplánují. V roce 2017 si schválili celkovou koncepci Labe, ve které upřednostnili ochranu životního prostředí před jeho betonováním. Česká vláda se za premiéra Andreje Babiše snažila s Německem uzavřít mezinárodní dohodu, kde by se Česko zavázalo k tomu, že zajistí na našem území hloubku Labe 230 cm, a to od státní hranice až do Pardubic. To by znamenalo postavit oba dva jezy na Labi u Děčína. Zároveň ale také vybudovat kontroverzní kanál u Přelouče skrze evropsky chráněné území Slavíkových ostrovů s loukami plnými modrásků baheních a dalšími zvláště chráněnými živočichy. Naproti tomu Německo by podle návrhu dohody garantovalo hloubku Labe na svém území pouze 140 cm, tedy téměř o metr níže než Česko, a to jen pouze tehdy, pokud by k tomu nastaly vhodné podmínky. Jinými slovy, my bychom stavili jezy a Němci by nemuseli dělat vůbec nic. Tak to je super dohoda, co říkáte? Zvlášť ještě, když podle údajů německé organizace Bund nebylo Labe například v roce 2018 splavné na německé straně celých 8 měsíců. V průměru je pak na německé straně Labe nesplavné po dobu půl roku a nesplavných dní bude s postupující změnou klimatu stále více. A to je další důvod, proč je stavba jezu na Labi nesmysl. Nebo si někdo vážně myslí, že voda v Labi bude v době klimatické změny přibývat? No a teď si povíme, kolik nás ta legrace už stála peněz a kolik nás to ještě bude stát. I přesto všechno, co víme o jedinečné hodnotě údolí Labe, utratilo ministerstvo dopravy skrze státní firmu Ředitelství vodních cest od roku 2005 jen za proces posuzování vlivu jezu u Děčína na životní prostředí, takzvanou studii EIA, 626 milionů korun. No a v roce 2019 byl po 14 letech proces EIA zastaven, a to z důvodu, že ministerstvo dopravy nedokázalo během 4 let doplnit potřebnou dokumentaci. Takže tenhle šlendrián ministerstva dopravy nás přišel nejméně na 626 milionů korun a výsledek? Vůbec nic. Aby po Labi mohly plout velké nákladní lodě až do Pardubic, bude třeba vybudovat desítky dalších staveb, jako jsou přístaviště, modernizace zdymadel a nebo dokonce zvyšování celé řady mostů. Podle zprávy Nejvyššího kontrolního úřadu z roku 2019 přitom vynaložilo ministerstvo už na podporu nákladní vodní dopravy 160 miliard korun. Nejvyšší kontrolní úřad konstatoval, že šlo o neúčelné a neefektivně vynaložené prostředky. Jednoduše řečeno, není vůbec jasné, jak o něch 160 miliard nákladní vodní dopravě pomohlo. Jenže ani vyhozených 626 milionů na přípravu jezu u Děčína a utopených 160 miliard do vodní dopravy ministerstvu pořád není dost. Po nástupu ministra Kupky z ODS vyčíslilo ministerstvo dopravy v březnu 2022 náklady na všechny potřebné vodní stavby pro splavnění Labe na dalších nejméně 17,6 miliardy korun.
Prostě další číslo vycucené z prstu. Znovu ocitujeme ze zprávy Nejvyššího kontrolního úřadu. Ministerstvo dopravy věrohodným způsobem neprokázalo potřebnost investic na rozvoj a modernizaci labské vodní cesty. Nepředložilo žádné doklady, které by prokazovaly míru efektivnosti celkových finančních prostředků. Podíl nákladní vodní dopravy v Česku přitom setrvale klesá. Hlavním důvodem je stále častější sucho. Nákladní lodní doprava proto tvoří zanedbatelné 0,2% z celkového objemu nákladní dopravy. A tu lze snadno převést na železnici. Častým argumentem zastánců budování jezů je údajná ekologičnost lodní dopravy. Tak se na to blíže podívejme. Při stejné množství nákladu přepraveného po vodě se vyprodukuje 3x více CO2 a spotřebuje 3,5x více energie, než pokud by se náklad přepravil po železnici. A jak bude přibývat obnovitelných zdrojů ve výrobě elektřiny, bude produkce CO2 u železnice, na rozdíl od lodní dopravy, v dalších letech ještě dále klesat. Betonování Labe bylo dlouholetým snem Miloše Zemana, který se mu nakonec ve funkci premiéra ani prezidenta splnit nepodařilo a už ani nepodaří. Dlouhodobě stavbu jezů na Labi prosazuje ministerstvo dopravy a je úplně jedno, jakého má zrovna ministra. Zajímavější jsou ovšem lidé napojení na ředitelství vodních cest, což je příspěvková organizace právě ministerstva dopravy. Tady stojí za zmínku zejména Jan Skalický, který byl v letech 2011 až 2013 ředitelem této státní organizace. Ten byl z funkce odvolán, protože podle Nejvyššího kontrolního úřadu i ministerstva dopravy docházelo za jeho působení k nejasnému uzavírání předražených smluv. Poté se Jan Skalický stal předsedou akciové společnosti Vodní cesty, předsedou asociace kanálu DOL, která lobovala za stavbu megalomanského kanálu Dunaj Odra Labe, anebo také zastupoval České Loděnice. A právě Skalický je dnes nejhlasitější zastánce betonování Labe. Je tak urputný, že před posledními komunálními volbami si přihlásil trvalé bydliště do Děčína, aby zde mohl kandidovat ve volbách. Podle opozice ovšem pouze na oko a v Děčíně ve skutečnosti nebydlel. Po volbách se na několik měsíců stal v Děčíně dokonce náměstkem, než ho ostatní politici prokoukli a v zápětí z funkce odvolali. Skalický mimochodem také proslul tím, kdy sdílel po prezidentských volbách teorii, že prezidentské volby rozhodl záhadný software, stejně jako předtím ve Francii či na Slovensku. Neúnavným bojovníkem za betonování Labe je také severočeský politik a poslanec Jaroslav Foldyna, který hájil vždy a všude, co Miloše Zemanovi na očích viděl. Zajímavý je ovšem také zájem Andreje Babiše. Jak už totiž v roce 2014 zjistili reportéři České televize, Andrej Babišovi by se hodilo splavnění Labe pro jeho chemičku v Lovosicích, která po Labe a po železnici přepravuje hnojiva. Díky jezu by totiž mohl vyjednávat s dopravci o cenách dopravy a tlačit na její zlevnění. Proto hned po nástupu Andreje Babiše do vlády začal jeho ministr životního prostředí Richard Brabec, který předtím pracoval právě jako ředitel lovosické chemičky Lovochemie, prosazovat stavbu jezu. A Richard Brabec se snažil opravdu ze všech sil, aby betonování Labe prosadil. Dokonce nabídl Evropské komisi a Německu, že Česko výměnou za stavbu jezu u Děčína vybuduje břehové náplavy v jiné zemi Evropské unie, aby tak kompenzoval naši vlastní zničenou přírodu. Jo, slyšíte správně. Richard Brabec jako ministr životního prostředí chtěl v zájmu Agrofertu Andreje Babiše obchodovat s naší přírodou. To ale Německo i Evropská komise odmítly s tím, že není možné zničit vlastní životní prostředí a vykoupit se tak, že se ho v jiné zemi budeme snažit uměle vytvořit. Navíc podle vědců vybudovat umělé a především trvalé říční náplavy stejné hodnoty není možné. Co si vlastně Richard Brabec myslel, že postavíš čerkopískové náplavy, které vznikají tisíce let s nákladákem a míchačkou? Nakonec po 5 letech Richard Brabec přípravu stavby jezu vzdal. A dokonce začal říkat, že v Labi v budoucnu nebude dostatek vody. To je překvapení. A jaká je situace dnes? S nástupem vlády Petra Fialy oživil ministr dopravy Martin Kupka znovu přípravu stavby jezu u Děčína i jezu u Přelouče. Ministerstvo si nechalo zpracovat studii, která navzdory všem vědeckým faktům říká, že jez u Děčína přírodu nepoškodí. Podle vědců ovšem žádné nové skutečnosti studie nepřinesla. U nás dnes nenajdete jediného vědce, který by stavbu jezu u Děčína obhajoval. Proti jsou vědci z Akademie věd, profesoři z přírodovědských fakult, odborníci z Národního parku České Švýcarsko, či z HKO České Středohoří a HKO Labské Pískovce. Proti jsou i rybáři a taky ekologické organizace. Jenže to ministrovi Kupkovi nevadí. Před koncem roku 2022 totiž vyhlásilo ředitelství vodních cest zakázku na vypracování změny zásad územního rozvoje Pardubického kraje kvůli jezu u Přelouče. Přesný datum vypsání zakázky? Štědrý den. O 3 dny později, mezi Vánocemi a Silvestrem, vypsalo ředitelství vodních cest zakázku na zpracování dokumentace pro posouzení vlivu na životní prostředí, tentokrát jezu u Děčína. To je ten proces, co minule probíhal 14 let, stál více než 620 milionů korun a výsledkem bylo velké nic. Jenže podle všeho to vypadá, že vláda se tentokrát rozhodla předem odstranit z cesty i kritiky děčínského jezu. Ministryně životního prostředí Hubáčková totiž těsně před svojí demisí v září 2022
odvolala dlouholetého ředitele Národního parku České Švýcarsko Pavla Bendu. Právě Národní park pod Pavlem Bendou totiž 20 let odmítal stavbu jezu proto, že by jez zničil unikátní štěrkopískové náplavy. Zároveň na konci srpna 2023 potichu odvolal ministr životního prostředí Petr Hladík náměstkyně Evu Wolfovou, která se podílela na vzniku sítě chráněných území Natura 2000 a zároveň dlouholetou kritičkou stavby jezu na Labi. Jestli odvolání ředitele Bendy a náměstkyně Wolfové změní názor ministerstva životního prostředí a Národního parku České Švýcarsko na betonování Labe, brzy uvidíme. Ministerstvo dopravy totiž plánuje znovu spustit proces posuzování vlivu stavby jezu u Děčína na životní prostředí během následujících měsíců. Jestli se vám tohle video líbilo a chcete se dozvědět, jak je to s návratem vlků, nebo jak mít elektřinu zadarmo, dejte like a odběr celého kanálu.